moc rád, že jste přišli, že jste tady. A vlastně vím, že dneska jsme toho už dost zažili, měli jsme bohoslužbu, někteří z vás tam byli, ráno ještě byl nějaký pohřeb, takže chápu, že možná jste trochu unavení. A já jsem taky už dost unavený, tak doufám, že, že to ještě nějak vydržíte a já se pokusím být celkem jako stručný a rychlý, tak doufám, že, že mi to vyjde a že se do toho moc nezamotám. Máro, můžeš tam hodit první slide, prosím. Tak a mně přijde strašně vtipné, že vždycky, když mám někde mluvit, tak dostanu téma, ve kterém nejsem moc dobrý. A dneska máme téma za každou cenu, a mám mluvit o vytrvalosti. A já jsem přemýšlel, jestli jsem dost vytrvalý. A pár lidí jsem se na to ptal, a ti mi řekli, že ano. Ale když se já sám podívám na sebe, tak si myslím, že moc vytrvalý nejsem. Takže třeba, třeba když, jsem, když jsem přemýšlel nad tím, v čem můžu být vytrvalý, tak mě fakt nic nenapadlo. A Jenom když si vezmu třeba mou jednu z nejoblíbenějších věcí. Možná všichni víte, že rád jezdím na kole a že jsem jezdil i nějakou dobu závody. Teďka mám roční přestávku, protože není čas, ale už přemýšlím, jaké kolo si zase koupím, abych po roce mohl zase začít závodit. Tak já jsem v tom nikdy nebyl dobrý a já jsem vždycky chtěl být nejlepší, vždycky jsem chtěl vozit ze závodu domů poháry a chtěl jsem jezdit těžší a těžší závody a vždycky jsem snil o tom, že jednou pojedu evropský pohár. <laughs> dobrý vtipek. Jediný závod, jediná série, kterou jsem jezdil, Byly buď, buď amatérské závody, anebo VBS, což je Woodbike Series. To je jeden seriál tady v Česku. A nikam dál jsem se nikdy nedostal. A když už jsem byl na bedně, tak tak jsem tam spíš nebyl, než byl. Stalo se to jednou na nějaké, na nějaké amatérské a pak ještě jednou někde, kde se to ani skoro nepočítalo, kde chyběla půlka, půlka lidí a bylo to hodně jako amatérské. V tom Woodbike Series jsem nikdy na bedně nebyl. A přesto jsem vždycky snil, že chci být nejlepší. A nikdy jsem nejlepší nebyl. A vždycky jsem byl někde tam prostě průměr, možná i průměr často jsem spadl nebo jsem jel prostě pomalu. A já jsem přemýšlel nad tím, jak to, že ti kluci, kteří zajíždí ty první místa, kteří jezdí tu, tu, špičku, kteří se neustále posouvají do těžších a těžších závodů a teďka už možná někteří z nich jezdí tu Evropu, i když začínají na stejných závodech jako já, jak to, že jsou tak daleko, jak to, že jim se to povedlo a mě ne. A přišel jsem na jasnou věc a to je vytrvalost, že oni oni každý den jezdili, každý den vytrvale trénovali, každý den si chystali stravu, která je zdravá, která by je posunula dál. A já jsem na to kašlal. Když jsem chtěl trénovat a řekl jsem si, že budu trénovat nějaké různé cviky a nějaké, nějaké, posilovací prostě věci a že budu jezdit víc a víc do kopce, protože jsem jezdil furt víc a víc kopce, tak jsem si říkal, že namakám nohy tím, že budu jezdit víc a víc do kopce, tak to vydrželo týden, možná měsíc a pak jsem to vzdal, protože nemám vytrvalost. Ne, má vytrvalost je, je prostě špatná. A to říkám jenom proto, abyste věděli, že já tady mluvím v podstatě o něčem, s čím mám velký problém v životě. Což je nepříjemná situace, ale je to tak. A chci, abyste to věděli. A proto dneska nechci vyloženě mluvit o, o mně. Já, já často rád mluvím o mně, když, když mám nějaké slova. A dneska nechci mluvit vyloženě o mně, protože teď už jsem vám řekl asi všechno, co vám o mě chci říkat, že má vytrvalost je špatná a musím na tom víc a víc pracovat. A proto bych se chtěl rovnou podívat do Bible. Jestli je tu někdo, kdo to neví, tak to je křesťanská akce a, a, většina lidí tady jsou křesťané, včetně mě, a rádi čteme z Bible a čerpáme z Takže bych se chtěl rovnou podívat do Bible a rovnou bych se chtěl podívat na Ježíše Krista, který podle mě byl vytrvalý. A teďka bych sem chtěl přečíst ten příběh, z kterého dneska chci čerpat a o kterém chci mluvit. A ten příběh je v Matoušovi 26 a je to 36. a 44. verš. Máro, můžeš tam dát další slide. Toto je ten text, klidně si ho můžete najít, pokud chcete, pokud se vám v tom líp orientuje. A jde o to, že Ježíš jde z učedníky do jedné zahrady, která se jmenuje Getsemane a tam se chce modlit. A Ježíš už předem ví, že ho zabijou, že skončí na kříži. Všichni víme, že jsou ty velikonoce, takže takže proto jsem vybral tento text. A já to teďka přečtu a pak vám k tomu řeknu víc. Když Ježíš z učedníky dorazil na místo zvané Getsemane, řekl jim, posaďte se tu, já se zatím půjdu tamhle modlit. Vzal sebou Petra a oba nějaké syny a v tom na něj začala padat úzkost a tíha. Je mi úzko až k smrti, řekl jim. Zůstaňte tu a běte se mnou. Kousek poodešel, padl na tvář a modlil se. Od můj, je to možné, ať mě ten kalich mine. Ať se však nestane má vůle, ale tvá. Když se vrátil k učedníkům, zjistil, že spí. Nemohli jste se mnou bdít ani hodinu? řekl Petrovi. Bděte a modlete se, abyste nepodlehli pokušení. Duch je odhodlaný, ale tělo malátné. Odešel po druhé a modlil se. Od čemu? Nemůželi li mě tento kalich minout, ale musím ho vypít, ať se stane tvoje vůle. A když se vrátil, zjistil, že zase spí. Víčka jim stěžkla únavou. Nechal je tedy a znovu odešel a po třetí se modlil stejnými slovy. Toto je jeden z mých velice oblíbených příběhů o Ježíšovi a jeho učednicích. A já jsem slyšel spoustu různých slov a kázání tady na tento příběh. A často se na tom ukazuje, právě co se týká vytrvalosti, to, že Ježíš byl vytrvalý a modlil se celou noc v té, v té zahradě, v Getsemane. A taky se na tom ukazuje, že učedníci byli ti špatní, byli jako já s tou vytrvalostí, že se nemodlili a vždycky nakonec usly. A tohle mi přijde, že je. Jako důležitá pointa toho příběhu. A většinou to takhle lidi říkají, ale já když čtu ten text, tak mně to, to přijde takové na povrchu. Tady to mně přijde, že ten text v sobě má mnohem víc, než, než se možná zdá. A možná už jste to někdo slyšeli, ale možná ne, ale já bych ho chtěl rozebrat ještě trochu z jiného úhlu z jiného pohledu. A v tom, v tom textu se píše, má další slide, prosím. V tom na něj začala padat úzkost a tíha. A potom Ježíš říká, je mi úzko až k smrti. To je podle mě moc důležitá část, toto říká Ježíš. A já si myslím, že náš český překlad je trošku zavádějící, ale když se podíváte do originálu, který byl napsaný, tak tam se používá řecké sloveso, které nevím, jestli mám vůbec číst, vůbec nevím, jak se to vyslovuje. Je to něco jako act hambeo, zhruba, plus minus. A, <laughs> a toto řecké sloveso znamená... Překvapení, ohromení, být nesmírně emocionálně rozrušen, užasnout a být nesmírně překvapen. Takže to je to jako opravdu velké vylekání. Takže tam se jako nepíše v originálu, že na Ježíše začal padat úzkost nebo tak, ale že byl jako fakt až nepříjemně emocionálně rozrušen a vyděšen. A to je podle mě něco trošku jiného. A když jsem se tuto informaci dozvěděl, tak jsem začal přemýšlet nad tím, jak to, že Ježíš, sám Velký Ježíš, který je syn Boha, který. Dopředu věděl, že umře na kříži, dopředu znal svůj osud, tak jak je možné, že najednou pár prostě chvil předtím, než ho opravdu ukřižují, tak je, tak je vyděšen, emocionálně rozrušen a překvapen z toho, že jako už je blízko smrti. A vůbec mi to hlava nebrala a nechápal jsem to. protože jsem si myslel, že přece i, i sám Ježíš říkal učedníkům, že tady nebude navždy a že jednou přijde jeho hodina a najednou je tady Ježíš ten, co je překvapen. A tak jsem nad tím přemýšlel a ještě mě napadlo, že všichni známí křesťané, kteří, kteří potom, co hlásali vlastně Ježíše a Evangelium, tak kteří umřeli s nějakou špatnou smrtí za svoji víru, tak byli vyrovnaní. Třeba například Štěpán, já nevím, jestli víte, kde je Štěpán, ale to je první mučedník, to znamená člověk, který byl zabit za to, čemu věřil. A Štěpána ukamenovali za to, že věřil v Ježíše Krista a že sdílel Evangelium. A Štěpán On, on, když byl kamenován, tak ve skutcích se píše, že jeho zářící tvář byla jako tvář anděla a že když ho kamenovali, tak s klidem v duši se modlil za to, aby Bůh odpustil těm, co ho kamenují. Štěpán byl v absolutním klidu, v úplné pohodě a mě teda zajímalo, proč Ježíš v klidu nebyl, když ho čekala smrt. Tak jsem si říkal, jak je to, jak je to vůbec možné. A tak jsem to zkoumal dál a přišel jsem na to, že Ježíšova smrt byla úplně jiná než smrt všech ostatních křesťanů. Ježíšova tvář nezářila jako andělská tvář. Ježíš nebyl klidný ani vyrovnaný. Ježíš dokonce podléhá zoufalejší vnitřní boj než většina jeho následovníků, kteří umírali za to, že mu věřili. On dokonce se píše někde, že potil krev. Já nevím, jestli to víte, já nejsem žádný zdravotník, ale někde jsem si jako googlil, jestli, jestli je to vůbec možné. A když je člověk v extrémním emocionálním, fyzickém a psychickém vypětí, tak tak mu praskají žilky pod kůží a jak ten pod deven, tak se tam vměšuje krev. Takže já věřím tomu, že opravdu, že to není žádný obraz, ani žádná nějaká, jako, že to tam někdo napsal, že to bylo zajímavé, nebo že to má na něco odkazovat, ale já osobně věřím tomu, že opravdu Ježíšovi z čela tekly kapky krve. No a tak, tak jsem se ptal sám sebe, co je teda příčinou, že všichni mučedníci, kteří hlásali Ježíše, byli v klidu a smíření ze svou smrtí a jediný Ježíš, je vylekaný a v podstatě vůbec nečekal, že to bude tak strašné. A Máro, když tam dáme další slide, tak můžeme číst Ježíšovu modlitbu, kdy Ježíš se v té zahradě modlí, od čemu je-li to možné, a mě ten kalich mine. A tady je podle mě klíčová odpověď na, na mé otázky. Ježíš tady říká slovo kalich. On chce, aby ho ten kalich minul. A když se podíváme hlouběji do Bible a do historie biblických textů a toho, tohoto období, kdy Ježíš žil, tak Kalich byl něco jako mučící nástroj. Vy tady někdo, jak umřel Sokrates? Noemi, řekneš nám, jak umřel Sokrates? Správně. Sokrates... Vypil pohár s jedem. A to je, to je přesně ten mučící nástroj, o kterém tady mluvím. Takže v Ježíšově době i přední, i kousek po ní se používalo k usmrcování lidí to, že mu dali vypít kalich, v kterém byl jed, který vás zevnitř prostě, prostě zabil. A v biblických textech se kalich vztahuje k božímu spravedlivému hněvu, vybuzenému lidskou nepravostí a zlem. To znamená, že když Ježíš tady prosí Boha, aby ho ten kalich minul, tak on nemyslí ani nějaký kalich, který by vypil a umřel by, ale on, on tím myslí, že nechce být bez Boha. A Ježíš si dobře uvědomuje, že, že bude bez Boha. Že jestli, jestli to vezme na sebe, jestli opravdu půjde umřít na kříž a veme naše, naše hříchy, ty věci, které se Bohu nelíbí na sebe, tak bude odloučen od Boha. Takže Ježíš nebyl beze strachu a v pohodě, na rozdíl od těch ostatních právě proto, že ho čekal kalich. A Ježíš ví, že ho nečeká jenom bolest a smrt, ale ví, že ho čeká něco mnohem horšího. A to je božský hněv vyprodukovaný zlem a hříchy celého lidstva. To znamená to, co děláme my špatně. A čeká ho úplné odloučení od Boha, které nikdy předtím nezažil, protože Doteď žil Ježíš s Bohem v absolutní prostě souhře, oni, oni byli spolu celou dobu a Ježíš nikdy předtím nezažil odloučení od Boha. Jo, a Ježíš si uvědomuje, co ho čeká, a já si myslím, že začíná i prožívat tu samotu už tady v té zahradě, a myslím si, že toto, toto je vlastně úděl té, té zahrady. Tady, tady Ježíš poprvé prožívá samotu. A to je přesně ten rozdíl mezi smrtí Štěpána a Ježíše, protože Štěpán ví, že po smrti se setká s živým Bohem a v podstatě z toho průšvihu, v kterém je, bude, bude v pohodě, bude, bude s Bohem a bude se mít konečně dobře, zatímco Ježíš ví, že jeho smrt je jiná. Ježíš ví, že teďka bylo ještě dobře a bude mnohem hůř. A má rady tam další slide. A vážně zajímavé je, a co na Ježíši nejvíc obdivuje je, že i přesto, že tohle všechno ví, tak, tak se nemodlí, pane, ať se ten kalich prostě, ať je to pryč, ať, ať může být v klidu na jedinou cestu, ale modlí se, ať se však nestane má vůle, ale tvá. Ježíš prožívá ohromný strach, ví, že má od Boha svobodu. Ježíš může kdykoliv dát ruce pryč a neudělat to. Může se rozhodnout, že se na to vykašle, ale Ježíš se modlí tohle. Ježíš se modlí, ať se nestane má vůle, ale tvá. A já bych teďka chtěl dát jeden takový Příklad z dnešní doby, ať pochopíte mé další myšlenky. A je to příklad ze zubařem. Doufám, že každý z vás občas chodí k zubaři. Pokud někdo z vás nechodí k zubaři, tak byste to měli minimálně zvážit. A já nevím, může zvednout ruku ten, kdo má rád zubaře? Prknávazy nějak moc. <laughs> tak jo, já mám taky trochu rád zubaře, protože mě nikdy nevrtali, takže nevím ještě, jaká je to bolest. Ale předpokládám, že i přesto, že dost lidí zvedlo ruku, tak dost z vás rádo zubaře nemá. A i když ho nemáme rádi a nechodíme tam rádi, necítíme se tam dobře, protože víme, že nás bude vrtat, tak se stejně jednou za rok nebo za dva, někteří za pět, prostě objednáme a k tomu zubaři jdeme. A jakmile nám vrtá ty zuby a jakmile to nejvíc bolí, tak litujeme toho, že jsme se kdy objednali. A já si myslím, že kdybychom se měli rozhodnout, jestli se objednáme k zubaři v ten okamžik, kdy cítíme tu bolest z toho vrtání, Kdyby nám někdo vrtal zub a zrovna bychom měli říct, že se teda objednáme, tak se minimálně 50% z nás rozhodne, že se určitě neobjednáme znovu. Protože jakmile cítíte tu bolest, tak litujete toho, že jste se týden předtím někdy objednali. A podle mě přesně toto udělal Ježíšový Bůh. On nechal Ježíši zakusit vrtání zubu ještě předtím, než se měl objednat k zubaři. A myslím si to proto, protože. Toto byl smysl té Getsemanské zahrady. Ježíš zjistil, co ho čeká a i přesto vytrvale pokračoval v jeho úkolu, protože se modlil takto. A vlastně měl, Ježíš měl spolehlivé informace o tom, co se stane, o tom, co ho čeká. A to, že on v té zahradě zakusil, podle mě, boží nepřítomnost a zakusil takový, takový první bolest a první strach z toho, co ho čeká, tak z jeho, z jeho lásky tvoří největší akt k lásky k Bohu a k lidem v celé historii této planety, tohoto světa. Protože Ježíš předem zažíval v Getsemanské zahradě to, jak hrozné to bude, a přesto, přesto se rozhodl, že za nás zemře a že, že tu bolest podstoupí. A Bůh před Ježíše postavil ten pohár a umožnil mu přičichnout a ochutnat. A dokud to bylo možné, tak mu dal šanci, aby couvl, aby aby se na to vykašlal. V podstatě Bůh mu tam říká: tady je tvé utrpení, na které se chystáš. Bude to bolet, bude to na nic, bude to opravdový průšvih pro tebe. A pak, pak taky Ježíš si mohl říkat: Tio, Tam ti, ti blízcí lidé, které tady mám v té zahradě, tak tam spí. A Bůh mu může říkat: Podívej se na ně. Sví přátelé, když se cítíš nejvíc na dně a když je všechno v háji, místo toho, aby tě podrželi, aby byli s tebou, když se cítíš o samotě, tak, tak, tam úslí a asi jim skoro jedno. A před několika lety předtím, než Ježíš byl, tak byli první dva lidé, byl to Adam a Eva. A Bůh Adamovi říká v ráji, to byla trošku jiná zahrada, tak mu říká, neje ze stromu poznání a požehnám ti. To znamená, buď poslušný a budeš žít ale Ježíšovi teďka v té zahradě říká v podstatě, Ježíši, buď poslušný a já tě rozdrtím. A rozdrtím tě kvůli ním, kvůli těm, co tam spí, kvůli jejich hříchu. Chceš to podstoupit? Couvneš? Nebudeš do toho. Bude to fakt bolet. A Ježíš měl největší právo ze všech říct, oni se na mě vykašlali, oni tam, tam vzadu spí, já jsem je prosil, ať se se mnou modlí, ať bdí. A oni do tří sekund prostě jsou tuzí a spí tam na zemi. Mohl říct, že si nijak nezasloužili to, co pro ně chtěl udělat. A nebo mohl říct, že je jediný z těch všech lidí, které potkal v životě, který si nezaslouží umřít. Že Ježíš je jediný, co na ten kříž prostě nemusí jít. Protože věděl, že si nikdy nedokáží naklonit jeho přízeň a že si nikdy neodpracujeme to, co pro nás udělal. Ale důležité je, Máro slide prosím, že Ježíšův ohromný smutek byl mnohem menší, než jeho vytrvalá láska k nám. A toto je stěžejný bod, který je pro mě velice důležitý, že Ježíš už ohromný smutek a ta bolest, kterou zažíval, tak je menší, než jeho láska k nám. A toto je ta láska, kterou každý z nás hledá. Já mám nějaké kamarády a oni furt říkají, že jsou sami a že, že nemají lásku a že jejich kluk se na ně vždycky vykašle po měsíci, že jejich holka se na ně vykašle po měsíci, že jejich rodiče je nemají rádi, že je všichni pomlouvají, že jejich kamarádi je nemají rádi. A tady těmi kamarádi přichází o tuto Ježíšovu lásku. O lásku, která byla k nám tak velká a tak vytrvalá, že, ho, že mu stála za to, že šel umřít za nás na kříž. A Ježíš vytrvale pokračuje ve svém úkolu, i když ví, jak moc ho to bude bolet. Umírá na kříži za naše hříchy, za to, co my děláme špatně, i když si to vůbec nezaslouží, a poté vstává z mrtvých. A to je pro mě moc, moc důležité. A na tomhle já stavím svůj život. A toto je ta Ježíšova vytrvalá láska. A jak jsem říkal, že budu rychlý, tak opravdu budu rychlý. Už se chýlíme ke konci. A já většinou na konci každého svého slova se snažím dát nějakou praktickou výzvu. Sám Kostě říká, že slovo bez výzvy je prd a slovo bez praktické výzvy je prd a moje slovo asi bude prd, protože to dneska udělám trošku jinak. Já vždycky chci dát výzvu, která se dá uchopit a můžete opravdu udělat krok dopředu, třeba v dalším týdnu, a můžete tak posunout nějak svůj charakter nebo svůj vztah k lidem nebo svůj vztah k Bohu. Ale dneska nemám žádné typy a úkoly, co dělat, abyste byli lepšími lidmi, ale dneska chci, abyste si uvědomili jednu jedinou věc. Chci, abyste si uvědomili, že, že Ježíš za vás zemřel, a chci, abyste si uvědomili to, co pro vás Ježíš Kristus udělal. Chci, abyste si uvědomili, že Ježíš trpěl, Ježíš je to bolelo už v té zahradě, a i přesto, že ho to tolik bolelo, tak, tak řekl: Bože, vím, že si to nezaslouží, ale natolik je miluju že půjdu na ten kříž a budu trpět ještě víc, než trpím teď. I když jsem ohromený tím, jak je to hrozné bez tebe, i když mě to šíleně bolí, i když mě zranili všichni těmi učedníci, kteří tam spí na zemi, tak já se zvednu a půjdu na kříž umřít za všechny ty lidi, za ty, co tady byli, za ty, co tu jsou a za ty, co ještě přijdou. A tak tohle je moje výzva pro vás dneska. Nezapomínejme na to, co pro nás Ježíš Kristus udělal. Nepřipomínejme si to jenom o Velikonocích. Mějme to v srdci pořád, každý den. Buďme vděční Ježíši za to, že vysel na kříži za nás, protože Ježíšův ohromný smutek byl menší, než jeho vytrvalá láska k nám. Já se teď budu modlit, tak můžete se modlit třeba se mnou. Ježíši, jsem ti vděčný za to, že i za můj život si vysel na kříži, jsem ti vděčný za to, že si vysel za všechny ty lidi, kteří tady jsou. Jsem ti vděčný za to, že si vysel za lidi, kteří tě neznají a nechcou tě poznat, i za ty, kteří s tebou žijou. A pane, tak dlouho mi trvalo, než jsem si uvědomil, že jsi umřel za mě osobně. A ještě díl mi trvalo, než jsem si uvědomil, že si umřel i za lidi, co jsou okolo mě. Pane. Tak chci být tvým učetníkem a chci být ten, co za nima přijde a bude jim dál říkat o tobě. Prosím, použij si mě k tomu, aby víc lidí mohlo poznat to, co jsem poznal já. Takže ať si můžeš použít i lidi, co tady jsou a co jsou k tobě otevření. Amen.